Čau, já teďka nebudu mít tam obličej, ani nemůžu, tak to je úplně jedno teďka. Není to žádná látka, jo, ale jako můj brácha mi nechtěl jako dát tam tu svoji hlavu, jako prostě když reagují třeba do někdo takový prostě, tak budu reagovat takhle prostě a budeme reagovat na Kimli, takže se těšíme a to Kimli video jsem si vybrala, protože má tolik, přesně tolik. A bude to fakt dobrý, úplně dobrý, no, takže dobrý, no, tak jdeme reagovat. Počkejte, ty. Oh no! Oh my god, you guys, I'm so stressed right now. Já jsem úplně vyřízen. Jsem nevyflosaný úplně. This is the... Hello guys, takže tohle je Kája. Tohle je Kimli. A vítejte Viewing session. a dnešní video. Oh my god, Já dnešní se video. tak těším. Mega se těšíme. Tak, to bych chtěla říct, já, ten začátek. Tak pak až půjdeme na to vám nebudu říkat, protože už jsem to jednou viděla, takže nic to. Ale pak ten, co vám to, tak já to tam stopnu a pak vám něco řeknu k tomu, jo, tak se připravte takové půlku nebo něco takového je to, že Mysleli jsme si, nebo rozhodli to jsme bude se, dobrý. že budete kontrolovat náš den. Na 24 hodin. Yes. Teďka mega nestíháme na event, takže potřebujeme, abyste nám rozhodli za prvý účesy a za druhý Když tak ne event, ale event, jo. Jen tak, proč to řekli blbě. ještě jestli máme MHD, anebo jestli máme jet Boltem. Please, já doufám, že řeknete Boltem, protože Už jdeme pozdě takhle. Ono je to od 11 a teď je 11. Takže prosím, zvolte Bolta. jakoby vyloženě 11. Budete no. rozhodovat o tom na našem Instagramu Yapping Session, takže pokud to, tak nás sledujte na Yapping Session, aby vám neušlo nikdy takovýhle video. Selfie. Takže mega nestíháme, jdeme na event a první věc, co budete rozhodovat je, Jestli pojedeme MHD nebo Boltem a fakt nestíháme, takže na nás zkuste být hodný. Už to tam je. No, pak teď bych chtěla říct, že budu tak trochu předpovídat tady. A tohle bude MHD. Tak jen to typuju. co tam je, guys, dáme tomu 5 minut a... A když tak, já jsem viděla strašný kousíček a to je ta minuta 30. tohle je takže náš finální bohužel, outfit. to nevím. Jdem takhle. Musíme mít červenou, takže já jsem si vzala tady. Jo, já nemám nic červeného, takže uvidíme. A ještě k tomu máme mega hlad. A včera jsme šli spát brutálně pozdě. My jsme tady seděli v kuchyni jako do, nevím ani do kolika. A tady ta ještě paní měla migrény. Lidi, jestli někdo trpíte na migrény, jsem v tom s váma, já už mám 3. den v kuse a jako... Já to neznám, takže jsem morální podpora, ale nedokážu se do toho vcítit. Takže tak mám hlad a jdem se podívat, asi už nechci se Už se jdem podívat. podívat, Já já myslím, že už to bylo nějakých 5 minut, jakože my musíme jít, víš? Je to dlouho? Tak jo, 8 minut. OK. Oh no! Ono vyhrál MHD! Lidi! No, proč nám to děláte? Proč nám to děláte? MHD. 55%. Dali jsme tomu 8 minut a 53% je prostě MHD. No tak, Jako mě nevadí jezdit MHD, já jezdím MHD docela ale my jenom často. prostě fakt jako Ale my nestíháme prostě lidi. nestíháme. Lidi, co jste nám to udělali? Tak my? Tak pojďme. Oh no. Počkej. Tak na tohle bych chtěla říct, že se tak trošku Jejda předváděli, že jako nestíhají. Jako oni fakt nestíhají, ale jako oni se předvádí tak trochu, tak pouštím. Počkej. Nestíháme. A Kája, kterou si mám vzít? To rozhodne potom. No takže bereme stativ. Nevadí. Sorry lidi. My jsme úplně v panice. Tohle to je... Ozveme se vám. Počkejte, já dám ještě rychle počkat. Sorry lidi. Jdeme. Máme zpoždění půl hodiny. To je v pohodě. Oh my god, you guys, I'm so stressed right now. Tak jsme tu. We made it. I almost did not make it. Jedem. Jsme tam už za chvilku. Jedeme na Národní divadlo. Jsem zvědavá, no. Kolik tam bude lidí.
Přišli včera. Jo, máš štěstí. Ale ještě máme prý dostat ty mikiny, že jo? Jo, červený, takže záchrana lidi, chill. Vůbec řešit. No jo, jedem. Tak jo. Důkaz, že jsme v té tramvaje, jo? Jo, abyste si nemysleli, že jdeme tak výrazně. A few moments later. Tak, jsme tu. No, ještě to stíháte. Akorát byli na zahání, úplně akorát. Tak stíháme to. Jo, a dobrý, to jsem vám chtěla taky říct, že Kimley, to je jako dobrá. A co je tohle? Jak se jmenuje? Nemůžete napsat do komentáře, já teď nevím. Prostě tady tata, tak ona se strašně předvádí. Ale strašně, ona by mohla být v herectví. Tak pouštím. So cute. Koukejte na to. Já ukážu, jak tady zatím vypadá. Tady je nějaký jídlo, pití. Tím líst, tak mi možná nebude muset ani na oběd. So nice. Tak, utíkáme. Běž. Počkej, vidíme se mi. Dobrý den. Pardon. Vaše jméno, prosím. Skřipce. Stop, I love it. Děkujeme moc. Oh my god, oni jsou měkký. Děkujeme moc. Děkuji.